Jmenuji se Naďa a vítám vás u dalšího vlogu. Asi se mi nějak zalíbilo vám nějak natáčet vlogy. Každopádně dneska je čtvrtek a my jedeme na výlet, jedeme do hor a lanovku a tady ty všechny jako věci okolo hor. Doufám, že tam nebude sníh, protože já upřímně nemám nic moc teplýho na sebe, takže tam zmrznu určitě. A docela se tam těším, tak vás mluvím s sebou. Na tržišti. Tohle jsou ručně vyrobené věci. To jsou vodospády. Nebo vodopády, já nevím, co to říká. To je tady hrozný hluk. Tak na chvíli zastavili se najíst. Jsme kousek už od místa, kam míříme a jedeme asi už 3 hodiny a ujeli jsme jenom 100 km, protože ty cesty tady jsou opravdu hrozné. A za mnou je takový pole a tam si jdeme udělat piknik, aby jsme na tu cestu, na ty hory, nebyli hladoví. A je to moc hezké. Ale už jsem dost unavená z těch cest, protože opravdu ty dálnice, nebo to ani nejsou dálnice, jsou hrozně díra na díře a je to docela dost únavné. Tak jsme sem přijeli, dorazili, tam ještě vidíte sníh. No a teď se chystáme na lanovku. Docela dost propodivnou a docela... Nevím, jestli tomu tady úplně věřím, ale... Jak se vám tady hlásíme z lanovky, mě svítí zase sluníčko do obličeje, takže se zase bude ksichtit. Je to moc hezky, je tady docela dost velká zima a je tu i sníh. Za mnou je, nevím, jestli. No. A za chvíli už budeme nahoře, ale je to moc hezky. Tak už jsme nahoře a je to fakt hezký, podívejte se na ten výhled, je to úplně nádherný a jdeme se tady někam projít. Tato je hora, ta se jmenuje Hoverla, tohle je nejvyšší hora Ukrajiny a je celá zasněžená. Sněžená. Já už tady byl z těch jazyků.
tak jsme nahoře a za mnou vidíte tu opravdu největší horu na Ukrajině. Je to moc hezky, nejsou tady vůbec lidi. Je tady dost velká zima a dost fučí. A je to tu skvělý. Jsme doma a jsem hodně, hodně unavená, protože cesta tam trvala 3 hodiny, cesta zpátky trvala asi 3,5 hodiny tady těma cestama. Je to dost šílený a dost náročný, takže doufám, že se vám to vlog bude líbit a jdu ho se stříhat a dát si čaj. Mějte se krásně. Pa, pa, pa.